Cacek. Rodník. Tak takhle to vypadá kolem celého Máchova jezera. Hodně borovic. Čisto. No, to nachystáno na sezónu, která vlastně začne už tuto sobotu. Tak tady je za cedulku. No jo, jdu správně. Jen jestli v tom počasí tam někdo bude. Stále se prohánějí po vodě. No jo. Tady je celé kotviště lodí. Tak loď se pomalu vrací. Fouká to pěkně.
Tady je na pláž, ale žádný naháč tady není. Cesta z nudistické pláže. A cestička od přístaviště. Cesta do kempu. Tak, to je pro dnešní den a noc. Má chatka. Pradlo už bude, doufám, suché. Dvanáct. Jsou toalety. Sluníčko nám svítí, doufám, že bude i zítra. Tak, probudili jsme se do krásného rána. Sluníčko nám začíná svítit pěkně. Obloha je zatím, musím zaklepat. Vypadá to, že bez mráčku, takže by to mohlo vydržet. No, na bezdě to mám kousek, takže teď snídaně, káva a polévka. Tady je taková malá chatka.
Tak, jsme na kilometry od Bezdězu. Na chat nejedu. Prosím tam asi 6 let po sobě, co jsme tady šendrovali. Tady kousek. Tamhle jak jsou ty rovice. Měli vždycky počírat, než nespávali. Tak. Tady. Za tím ostrovem je nádraží Bezděz. Tady jsme vždycky spávali, to bylo naše místo někde tady pod těma borovicema. To se určitě vzpomene Marcel Hill s bráchou. A ráno jsme, tady jsme vždycky přijeli 11:30 v noci, přespali, na druhý den ráno jsme šli na Bezděz. Tak tohle mi nedalo, abych ho chvíli nezastavil. Protože v dálce je vidět ještět. Vypadá to, že tady hnízdí kukavice. Bakov nad jízerou. No, přijel jsem trochu pozdě.
hřiště národní házené, kde hrávala i stará Ves. Sokolovna. Tak, tohle bylo vždycky naše místo v Bakově. Tady pod stromem teče jezera. Trochu kalna. Tamhle na hradě vždycky vlála husická vlajka. Kterou jsem chtěl vždycky sundat. Marcel Hill mě od toho odrazoval. Byl tam asi nějaký pionýrský tábor. Děláme přípravu na jídlo. Máme zabezpečení proti větru. Cukr. Jenom najít kávu. Dal tak bec. Pro chvíle pohody.
si. Navět. Hovězí ve vlastní šťávě. To zkusíme zapalit v tom větru. Snad to bude hořet. Hradiště a nebo na Sobotku na kost ty kosti. Tohle je cesta na Kněžmost, kde to mám asi 5 km. Tady vlevo je zřícenina vzdálená asi 3 km od Valečov. Tady je ta zřícenina Valečov, 3 km od Mnichova hradiště. Dálí opět ještě na té dálnice na Mnichovo hradiště, tady dál vlevo to je směr Mladá Boleslav a Praha. Tak blížím se k Sobotce, tohle už je Sobotka a to je lovecký zámeček. Tady jsem na hřbitově pod Humprechtem, kde je pohřben Ráňa Šrámek.
273 přemístěna z dosahu větvy lípy jes. Lípa je 35 metrů vysoká, průměr korony 35 metrů, obvod kmene ve vyšší 130 cm je 7,60 metrů. Šrámek páseň. Rosky. Český ráj. Nyní jsem u hradu Kost. Značená cyklotrasa, ještě že mám pas do Srbska, je to 3,5 km. Tady z tohohle rybníka nechtěl Darren v roce 94 vůbec vylézt, jaké bylo horko. Sobotky. Krásy českého ráje. Thank you.
nádhera. Tady musí člověk přijet, aby to viděl na vlastní oči. Tady pod tou skalou, když jsme tady čundrovali, jsme spali, vyhnal déšť. Kolegové, kteří jdou taky do Srbska, možno, že pojedu s něma. Tak tadyhle pod tou skalou jsme taky spali, než nás vyhnal déšť. Kost ještě z další strany. Stan postaven v kempu. Jo, jo, vsetíňáci, je to dobrý. Je to super tady. Poprvé stan. To nebylo počasí.
Bude. Tak, vyjel jsem z kempu. Po asi 5 kilometrech. Projel jsem Kněžmost a jsem u Zříceniny. Valečov. Jak můžete číst? Tak nyní jsem pod hradem. Hradu Aleču. Tady mají kola mý známý ze Vsetína. Tak, tady jsem vystoupal po schodech. Tady
tady jsou písemné listiny. Tady dokonce dopis podepsaný Jan Žižka z Kalicha. Rockman. Kávička. Máte to aspoň s rumem? Máte to aspoň s rumem? To by mělo být. Mnichovo hradiště. A tam by mělo být. A to bude bezpis. Yeah.
Tady je ve skale, já v tom písku. Ti lidé museli být malí. Ptáci je nízda dokonce. To je jedno výkle. Bude říkaj, kde je ta vada morná hluboká? Tak, jsem kousek od Rabských Světniček. Chvilku jsem musel koho tlačit, ale stojí to za to. Stojí to za to.
Na Krásné Vyhlídce jsem se seznámil s dvěma pany, kteří mě pozvali v sobotu na chatu nebo chalupu kousek za Ještědem. Takže to vypadá, že v sobotu bych udělal Ještěd a říkal, že by ho to taky bavilo jezdit na kole. Je proto, ale potřeboval by někoho, s kým by mohl jet. No a hraje taky šachy, takže říkal, že bychom si mohli dát partičku. A že by byl rád, kdyby přijel. Dal mi vizitku. Takže se k němu asi zastavím. Tak, stále mířím těm drabským světničkám, ale tady tohle, ta příroda, to se musí vidět. Po takovéhle cestičkách jsem jel. Kdybych kousek vybočil, tak padám a padám. Ale je to tady krásné. Říkám. To je neuvěřitelné, kdy se s tím kolem dostanu. No, to vypadá na letiště. Okay.